Dále. Ahoj, Česilko, jak se daří? Zdravím, kolegyně. Dobrý, mám se dobře, tak to znáte to. Tuhle dobu v Čechách každý chodí pro kapříky, tak se mi ty dušičky sbírají docela dobře, ale vy vypadáte nějaká zklamaně, děje se něco? Tož to víte, Jasku, to děti už teď nechodí na perníček, jsou to malí grázlovi. Tak kolegyně, taky vy musíte jít s dobou trochu. Jak to myslíte? Musíte inovovat. Cože? Slyšela jste někdy o inovačních nějakých testech? Cože? O čem to povídáš? Ty jsi zase něco pil. Kolegyně, kde pak? Dneska frčí takový testy, třeba NUF test, slyšela jste? Je to ten NUF test, kolego. Babo Jago, pomocí metody NUF test si srovnáte vaše nápady ze 3 možných hledisek. První hledisko, jestli je nový, druhé hledisko, jestli je užitečný a třetí, jestli je vhodný, nějakým způsobem realizovatelný. Každý nápad ohodnotíte od 0 do 10, přičemž 0 je nejméně vhodná, nejhorší a 10 je nejlepší. Paní kolegyně, vy stále lákáte děti na perníček. Nová metoda to určitě není. 2 body. Užitečná, no půl na půl 5 bodů. A vhodná, ale jo, 8 bodů. Celkem nám tato metoda, tento nápad dává 15 bodů. Paní kolegyně, v dnešní době je třeba si uvědomit, že děti nežerou perníček, ale Justina Biebera. Justin Bieber je určitě kreativní, 10 bodů, užitečný za 8 bodů a vhodné realizovatel, no těžko seženeme 2 body. Celkem nám Justin Bieber dává 20 bodů. Z toho je paní kolegyně jasně viditelné, že Justin Bieber je lepší než metoda lákání dětí na perníček. Ty Česilko, vy jste hlava pomazaná. No víte kolegyně, musíte sledovat moderní dobu. I pravda, kdybych víc dávala ve škole pozor, vůbec jsem takové problémy mít nemusela. No nic, paní kolegyně, já už musím jít, tamhle se mi třepe nějaká dušička. Mějte se teda, s pánem Bohem. S pánem Bohem. Ať se vám dílo daří, mějte se. Mějte se, Česilko, mějte se. Thank you for letting me come into your home and visit with you for this little while. I want to thank you.